Dobrý den, přátelé, dámy a pánové, známí i neznámí. Vzhledem k včerejšímu videu, které, přiznám se upřímně, jsem vůbec netušil, že bude mít takový dosah a takové ohlasy, tak bych chtěl tu myšlenku trošičku ještě rozvinout dál. Za prvé, pro některé určité rejpary, kteří samozřejmě mi psali, že pouze propagují vědomé Česko. Ano, propaguju vědomé Česko, ale nepropaguju ho jenom vědomé Česko. Ve videu, které jsme dneska natočili s mým kamarádem Václavem Sokolem, jsme jasně vysvětlili, že nám jde o spojení právě různých skupin, které mají třeba 100, 200, 300, 400 jako lidí, nebo lidí, kteří se vlastně přihlásili na tyhle stránky. Chceme sjednotit. Sjednotit proto, aby jsme netříštili tady tuhle naši vlast. Protože nemá smysl, aby 100 lidí říkalo ve videích své myšlenky a táhli si to své a vedli si tu svou debatu a tím pádem vlastně roztříšťujeme ten národ, protože samozřejmě většina z vás má v určitém smyslu pravdu, to je pravda, ano, ale tady jde o tu jednotu. Tak jak my jsme vlastně před několika týdny na Vaňkově kopci se vysílalo vlastně KTV od pana Smetany, kde vystupoval i pan Bílý a byla tam taková myšlenka právě Václava Sogla, který právě řekl, že ta myšlenka sjednocení tady těchto skupin, aby byla síla v té jednotě, je opravdu na místě. Jo, takže ať je to Řetěz svobody, ať je to Vědomé Česko, ať je to Vědomá Opava, ať jsou to další skupiny, jo, tak prostě myšlenka by měla být jednotná. Sjednotit se. Sjednotit se v jeden obrovský celek a jít proti té vládě a jít proti tady těm restrikcím, které jsou. Spousta lidí říká, že to jsou kváky, že to je zase jenom další nesmysl, že zase nějaký politický ambice a takový. Ne, ono to není o politických ambicích přece. Ono je to o tom, jak už jsem říkal v tom předešlém videu, když už nemyslíme na nás, měli bychom myslet na své děti, především na své děti. Protože když si vezmete, a když se trošku rozebereme, co jsme vlastně našim dětem a budoucí generaci připravili. Díky našemu nečinnému přihlížení, strachu, který lidi mají, kterým vlastně se snaží vláda, a nejenom vláda, ale celý svět, který vede vlastně ty lidi, to lidstvo, se nás snaží manipulovat, aby se měli strach. Poté strach je co? Strach je nejlepší ovladač na lidi. Když si dokáže ten strach ty lidi pokořit a dokáže si je zotročit. A přesně takhle, do téhle fáze bychom se dostali. Já osobně za sebe říkám jednu věc, já nechci se dožít toho, až jednou na smrtelné posteli budu přemýšlet nad tím, jestli mám vůbec právo a sílu se podívat svému dítěti do očí a říct, promiň, ale díky tady tomuhle, co jsme vlastně předvedli, že jsme nepředvedli vůbec nic, jenom jsme se hádali jako slepice o zrní na dvorku, jsme vlastně nedocílili vůbec ničeho, ba naopak jsme tu krizi jenom prohloubili. To znamená, promiň mé dítě, nechávám ti tady pouze zkázu, nejistou budoucnost, zmatek a neštěstí. Nevím, jak vy, za mě já říkám 100% ne. Když už nemyslíme na sebe, pojďme začít myslet opravdu na ty naše děti. Když už to nechceme udělat pro nás, pojďme to udělat pro ně. Proto, aby jsme jednou, až budeme umírat, umírali s čistým štítem, že jsme dokázali opravdu těm dětem přivést je do lepší budoucnosti, do lepších zítřků a ne do toho, co se teďka děje. Dokud tohle si neuvědomíme, můžeme dělat, co chceme. A ty miliony lidí, kteří sedí doma, brečí, nadávají, stekají se, ale to je tak všechno, neudělají vůbec nic. A na tohle právě ta vláda a tahle garnitura politická spoléhá. Zkouší, co unesem
a vidí, že uneseme spoustu, že nám můžou dál a dál nakládat na záda. A my stále, čím více budeme ohýbat, stejně to pořád poneseme, ty jejich břemena a ten náklad toho svinstva, které nám hážou na záda. A vidí, že s tím nehodláme nic udělat. Lidé, já vás prosím, pojďme se spojit. A pojďme konečně s tím opravdu něco udělat. Spojit se v jeden obrovský národ, bez ohledu na rasu, bez ohledu na věk, bez ohledu na vzdělání. Prostě jednotný národ, který potáhne za jeden provaz. Pojďme se už konečně probudit a pojďme těm našim dětem připravit opravdu skvělý život a skvělou budoucnost. Protože zatím jsme jim připravili pouze zlo, nenávist, neštěstí a smrt. Nic víc. O to vás moc prosím. Sledujte nás. Sledujte naše videa, sledujte naše kroky, které povedeme dál, které už budujeme přes 2 roky. A buďte s námi. Jedině takhle můžeme zvítězit. Pojďme se sjednotit v jeden obrovský celek. A nesnažme se, tak jak někteří rádoby političtí aktivisté tady tříští tenhle národ, že si hážou svoje videa, vybírají od lidí peníze a myslí si, jak jsou úžasní, jak jsou skvělí a ve své podstatě, promiňte, ale já to tak řeknu, to tak je, jde jim jenom o jedno. O sledovanost, o to, aby byli známí a aby se mohli zviditelnit. Ne proto, aby něco udělali pro tenhle lid, ale jenom proto, aby se mohli zviditelnit. Pojďme to zastavit, pojďme se spojit a sjednotit v jeden obrovský celek a vytáhneme konečně ruku v ruce jako jeden bratr, jedna sestra do boje. Děkuji, mějte se tím krásně a příjemný den.